Dneska nastal den D, setkáváme se na oktagonu, kde má váš muž velmi důležitý zápas. Tak jaký jsou vaše pocity? Teďka si hodně užívám gala večer, jelikož máme za sebou nevím kolikátej zápas a zatím všechny byly super. A jelikož mě ty zápasy baví, takže se bavím. A tak za pár hodin budu hodně nervózní a ve chvíli, kdy nastoupí Patrik, budu úplně extrémně nervózní. Pravděpodobně máte za sebou několika měsíční docela jako náročnou přípravu společně s manželem, protože jste určitě toho byla součástí. Tak jak to probíhalo? I třeba pro vás, jaký to bylo z pohledu té manželky? Víte co, my jsme spolu 10 let, takže už to máme víceméně doopravdy zajetý. Před 3 rokama přišla dcera, takže jsme to trošku jako poupravili, ale ta příprava doopravdy probíhá víceméně pořád jako stejně. On si mění specificky ty věci, trošku se to vyvíjí, ale prostě je to trénink, jídlo, trénink, odpočinek a víceméně furt tak nějak pořád dokola. Jak moc je vlastně náročný žít takhle s tím zápasníkem, protože přesně vidíte, kolikrát tak fakt v rámci té přípravy trpí. Jak říkám, já už jsem taková obroušená, já už prostě spolu jako přes 10 let a to je jako běžná realita několikrát do roka, takže prostě je to trošku specifický, je to jiný, ale jakoby nikdo, nic, co by se nedalo zvládnout za mě. Jaké jsou predikce? Samozřejmě, že výhru doufáte a věříte, ale máte třeba představu, v jakém kole to bude? Ve druhém kole vyhraje Patrik na TKO.